Milí Beranci, já vás moc a moc zdravím, jdeme se podívat na vás, co vás čeká v červenci. O měsíci červenci už se zmiňovat dál nebudu, protože je o něm samostatné video a jdeme se podívat vyloženě na to, co vás čeká. Jedno je jistý, bude to jízda, protože skrze nápady, myšlenky, co pro vaši dětskou duši bude naprosto úžasný a famózní, protože ta sedmička s pětkou, která otevírá ty nápady, ty myšlenky, ty cesty, tu přizpůsobivost, tak myslím si, že vy budete jedno ze znamení z celého zvířetníku, které se bude rochnit v červenci. Bude si to náležitě užívat a nebude nic, co by nezvládnul, čemu by se nemohl přizpůsobit. Takže Beranci, jdeme na to, já to tady ještě jako očistím nad svíčkou a přestávám míchat a jdeme se podívat, co vás čeká ve spod. Karta poustevníka, karta s číslem 9. Co to znamená? Karta poustevníka může ukazovat, tak začneme od toho horšího, karta poustevníka může ukazovat nějakou blížící se nemoc, únavu, vyhoření. Něco, co nás prostě nutí zastavit, nebo u čeho se některý beran dlouhodobě léčí. Proč to je? Protože prostě něco přepísknul. Náhody nejsou, zase všechno se děje z nějakého důvodu, ať už geneticky, nebo naším životním stylem. Tudíž karta poustevníka nám dává šanci se zamyslet nad tím, jaký byl náš život, respektive váš, mluvím o beránkách. Takže, milí beránci, vaše téma na červenec bude zamyšlení se nad vaším životem, nad vašimi sny. Poustevník ukazuje boží mlýny, takže každý beran a beranka a berančátko si může zamyslet nad tím vlastně, jaká jeho podstata, co si vždycky přál, tím, že teď pro vás ty energie jsou naprosto příznivý. Vy si ten červenec budete opravdu užívat plnými doušky, tak se zaměřte opravdu na to, co jste chtěli udělat, co jste odkládali, proč vám vznikly problémy, od těch finančních až po ty zdravotní, ztráta partnerství, přátelství. Je to jedno, prostě ten poustevník vám dává možnost, jak se říká, takový to stáhnout se do té svojí vlastní jeskyně. Jak já vždycky říkám, že mám ty dny, kdy člověk zaleze do jeskyně s tou rejží a nepouštíte na mě ani žádný denní světlo, nic, prostě jenom buďte sami se sebou. Tak možná i tohle období, možná ten den, dva, byste si takhle mohli sami se sebou strávit, abyste si jenom jakože urovnali ty svoje hračky, urovnali si ty svoje sny a zaměřili se na to, co byste si chtěli splnit, čím se potěšit v létě. Tak, já jdu na to. Já jdu na to, co vás tam čeká. No a o tom, že to že to bude jízda, že oproti předchozím znamením, trojka holí, hole, je energie berana, lva, střelce. Trojka holí je dobrodružství, to je přesně to, kdy jste, já mám taky kamarádku a zdravím Marušku, která se prostě jednoho dne rozhodla, zavolala manželovi, hele, vyzvedni děti, protože šla zrovna okolo nádraží a rozhodla se jet z Ústí do Drážďan, protože prostě měla nápad, jo, a jela se tam podívat, vrátila se, takže takhle něco v tomhle smyslu, něco v tomhle smyslu vás beránci čeká. Prostě nejenom, prostě budete mít nápad uprostřed ničeho a ten prostě si splníte a uděláte. Trojka holí je jít za vášní, důvěřovat tomu, že nastoupíte sice do lodi, která je krásná, ale až na cestě se zeptáte, a kamže to vlastně plujeme, kamže to jedeme, wow, jo. Takže takhle, takhle bude vypadat váš život v červenci. No, pro nás ostatní teda, Bůh nás ochraňuj, ale pro vás to bude naprosto úžasný měsíc, ať už po té společenské, rodinné, pracovní nebo té dovolinkové sféře. Jedeme dál, já to tam cítím v kostech, tohle bude velký úlet. Tak, devítka holí ukazuje, že vlastně cokoliv vás bude chtít zdržovat, protože devítka holí je zdržení, zpomalení, takže zase, který beran by nějakým způsobem zaváhal, bude zbytečně jako se cítit, zůstane díl v té jeskyni, nevím, jestli je to úplně dobrý. Každopádně, s touhle kartou mám pro vás vzkaz, pokud vám něco úplně nevychází, nepřišla od někoho odpověď, kontaktujte tu dotyčnou osobu, napište odkaz nebo zavolejte tam, proč něco nepřišlo, proč nemáte odpověď. Proč ještě něco není hotového a podle toho se zařiďte. Možná právě proto je tady ta spontánnost, že pokud jste se pro něco třeba před měsícem rozhodli, ať už v práci s rodinou, s kamarádkou, s kamarádem, je to jedno, tak se tady něco protahuje z toho důvodu, že máte improvizovat. Jo? Oni ty karty jsou spolu spojený, takže vlastně ten poustevník ukazuje splněné přání a pokud něco nevychází a
vychází na povrch problémy, tak je to proto, že to není to správné. Takže tady bych spojila to, že pokud něco trvá a vy, i když se připomenete, ještě to nebude vyřešeno, najděte si náhradní řešení. Nečekejte, vůbec pro vás teď není vhodný cokoliv odkládat a čekat. Tak, jdeme dál. Tak, sedmička mincí, máme tady plánování, spontánnost, vydělávání peněz. Sedmička mincí je i trpělivost. Já vím, pro vás taky strašně sprostý slovo, ale vám se to bude líbit, protože vy si ten červenec budete užívat. Takže když nevyjde jedno, tak si prostě vyberete něco jiného a počkáte, jak to dopadne. Tím, že na to budete mít, finanční stránka bude zabezpečená, vy budete v pořádku, protože víte, že není kam spěchat, protože v tom spěchu a to, kam jste se v předchozích měsících dostali, nebylo úplně hitparáda, tak teď vám bude úplně u té zadní části těla úplně jedno, vlastně jak co dopadne, co se bude dít. Hlavně důležité je, že vám se to bude líbit. Jo? Takže pokud se připomenete a nebude na to reagováno, tak vy víte, že máte nastoupit do té lodi a pomaličku plout a užívat si ten proces toho nového. Pokud samozřejmě se připomenete a něco dobře dopadne, je to znamení, že to máte udělat, máte koupit, máte tam jet, máte tam nastoupit, ale za jiných okolností jděte za tou vášní. Prostě milujte život a milujte každý den to poznávání, ten proces toho učení a prozkoumávání života. To je úplně nádherný. Tak, beránci. Rytíř mincí. Jak jsem se zmínila u karty sedmičky mincí, že na to všechno budete mít, že si nemusíte nikam chvátat, nikam pospíchat, protože my už víme, že takové to přehnané šetření, syslení a plánování úplně nikam nevede, protože čím víc člověk myslí, že něco bude fungovat a že něco bude za 5 let, za 10 let, za 20 let, tak vesmír mu vstyčí ty prostředníčky a udělá mu úplně ještě jiný proces v tom životě. Ale co je hezký, tak vy vlastně pro co se beránci rozhodnete, tam sklidíte úrodu. Karta rytíře mincí je zdraví, odpověď, i takový ta informace, kdo si počká, ten se dočká, takže i vlastně ta trpělivost, to, že vlastně uděláte něco nového, cítíte v kostech, že je toto správný, protože se vám to prostě líbí, že se vám líbí ten proces ochutnávání, učení, cestování, ostrov za ostrovem, knížka za knížkou, prostě lidi, zábava, tak všechno to má svůj účel. Jo? Takže pokud se vám v životě něco táhlo, nebo prostě něco nevyšlo, je to proto, abyste udělali něco jinak. Pokud vám to ale vyšlo, ozvali jste se, protože někdy to může být, tahle karta víme, že už ji několikrát jsme měli spojenou i ve vašich výkladech, že když se někde ukázala devítka holí, tak to bylo znamení, že ztratili někde něco vašeho, nebo vám skočil mail do spamu a tak dále, takže proto to neberu úplně jakože na lehkou váhu tuhle kartu, neberu to jakože se něco táhne jak smrad, ale pozor, někde jste něco přehlídli nebo na vás zapomněli. Jo? Ale jinak, co se týče vašeho měsíce, nebo ne vašeho, ale co se týče července, tak vy si to opravdu budete užívat, budete požitkáři, budete degustátoři, budete úžasně, já bych to řekla, objevovat, tak teď mě úplně vypadává slovo, co jsem chtěla říct, ale budete na nějaké své životní expedici, kde něco najdete úžasného. Takže život, dobrodružství, finance, trpělivost, ale vám se to bude líbit, protože sebe těšit, co každý den se přiučíte, poznáte, uvidíte, ochutnáte. Takže ať už po té pracovní stránce nebo i po té lidské stránce, co ještě vlastně s tou partnerkou nebo s tím partnerem můžete zažít a udělat. Tak teď mě to tady úplně prolítlo, byť jsem nechtěla další kartu, ale měla jsem vám ji tady vytáhnout a je to karta slunce. Kdo byste si, kdo třeba nemáte taroty, ale máte runy, tak víte, že runa Sovulu je taktéž slunce. Takže slunce je symbolem radosti, zdraví, štěstí, odpovědí ano na vaše otázky. A to je přesně to, co jsem od začátku cítila v kostech, že takhle beran bude mít červenec, že se mu bude líbit ten dotek té karmy, bude se mu líbit budou se mu líbit ty bláznivý nápady, co udělat a kam zavolat a kam napsat a jaká přijde reakce a co na té cestě potkám a taková ta spontánnost. Tohle beranci budete mít prostě celý červenec, takže to bude nádherný. A nebojte se prostě i se připomenout, pokud někde něco prostě vázne. Je to naprosto v pořádku, to se prostě někdy stává, ale pro vás tady ty věci nebudou žádný problém. Tak, faleš. Tak to ukazuje něco, co jste vlastně prohlíželi, pozor na to, přehlíželi.
Karta poustevníka nám přesně ukazuje, že člověk jakoby šel v nějakém tom rytmu. Sice tady to u vás třeba není, jako jsme řešili u panenek, že by tam mohlo dojít nějaký destrukci, ale poustevník ukazuje už takovou tu sebetrýzeň a možná takový tu sebeobětování a už jako moc práce. Jo? I když vám lidi nabízeli pomoc, tak už tam bylo něčeho moc. A přesně i ta faleš ukazuje, že už sami sobě něco nalháváte a už to nebylo to pravý ořechový. Proto může dojít právě k té nemoci, k tomu, že jste si nalhávali, že jedete správným směrem nebo že je v pořádku to, jak se chováte. Tak, takže začneme financema. Finance, práce. Tak, tady to je hezký. Vdova nám ukazuje, to není vůbec špatná karta, my už víme, že vdova je něco jako v tarotu nebo vdovec i karta smrt, že se vlastně pohřbívá a děkuje za minulost, za ty zkušenosti, takže i vzhledem vlastně k tomu poustevníkovi vdova ukazuje, že děkuji za to, co jsem prožila, co se stalo, abyste mohli dát šanci něčemu novému. A to přesně bude to objevování, takže ohledně práce a financí zjistíte, že není potřeba prostě něco šetřit, není potřeba se věnovat něčemu, že dokážete tu práci předat i někomu jinému. Takže po finanční a pracovní stránce dejte s Bohem minulosti, řekněte dost, já to teď odkládám, pohřbívám, dávám kledu do márnice. Teď je čas prostě na něco nového. Nebo si dát pauzu, respektive čas. Ono i vlastně ten čas na truchlení, čas zamřít se do té jeskyně je potřeba i při práci. Prostě potřeba stáhnout se z kanceláře, něco prostě změnit, vzít si volno, a nebo prostě pracovat z home officeu. Jo, i tohle může tahle ta karta znamenat. Prostě nějakou změnu ohledně stávající situace v práci. Tak a teď jsem tady přišla, vytáhla na vztahy, na lásku kartu kněze, což je požehnání pro to, pro co se rozhodnete udělat, koho oslovit, kam vyrazit, s kým být, pro nějaké vaše nápady, usmíření, cokoliv. Karta kněz má tedy i, co se týče specifika, co se týče alergie, vlastně kůže a zoubků, zubů, protože se to týká vlastně jakoby té duchovní stránky, protože říkáme, já mám na něco alergii, tak většinou alergice, když se zamyslíte nad vašimi životy, tak vám něco vadí, nebo prostě ve vaší rodině nebylo úplně něco v pořádku a proto tam jsou různý prostě boláky, pupínky, alergie, vyrážky, dýchání, protože tam je něco prostě daný, jo, většinou prostě jsou až opravdu na minimum výjimek, je to z nějakého vážného důvodu, ale většinou, když se zamyslíte, milí alergici, nad tím, nebo co vám vadí při dýchání, nebo proč, tak je tam prostě něco nervového původu, takže a nemusíte být teď v tomhle, jako, nebo jak to mám říct, v tomhle životě, ale zkuste se zaměřit, v čem jste vyrůstali, jo, a teď nemyslím, jako, že někdo řekne, no ale já jsem vyrůstala někde u pola, tam tohle z toho kytičky, teď nemyslím na právě na ty zdroje, které vám teď působí alergii, já mluvím o tom lidském faktoru, zaměřte se na to, jak fungovala vaše rodina, kde kdo někoho uzurpoval, kde se kdo nemohl někdo nadechnout, kde měl někdo na někoho alergii, protože mě prostě štvala jeho přítomnost a tak dále. Tohle je zaměření se ve vztazích, protože vztahy nejsou jenom ty manželské, partnerské, ale jsou tam i ty rodinné a přátelské. Takže kněz vás i upozorňuje, že se můžete skrze, mám ti plný zuby, jo, takže karta kněz se vztahuje ke zdravotním problémům s alergie a se zubama, takže se beránci a muži, ženy, děti, zaměřte na to, kdo vás štve a co vám tyhle stavy přináší a případně proč to máte, zaměřte se i na to, kde jste vyrůstali, v jaké rodině, jo, teď to nemyslím vůbec nějak ve zlým, protože samozřejmě i ta rodina si to může nést ještě z té další rodiny, jo, takže požehnání pro všechny vaše kroky, setkání, rande, nápady, myšlenky, koho chcete potěšit, překvapit. Ale z pohledu problémů ve vztazích se zaměřte, proč to tam máte a co byste s tím mohli udělat a změnit. Takže, milí beránci, pro vás to bude nádherný měsíc, dobrodružství, spontánnosti, spousta lidí vám bude tu vaší lehkost bytí závidět a máte velkou šanci i tím, jakože já to teď nebudu řešit, nebo naopak pojď uděláme něco bláznivého, tak přinesete do toho vašeho
soužití, ať už s dětma, nebo i v té práci, tím, že prostě přenecháte někomu zodpovědnost. To je další věc, že vlastně ta vdova může ukazovat, že přenecháte někomu zodpovědnost, protože řeknete, hele, já sice teď jako budu v práci, budu fungovat celý měsíc, ale teď nemám čas na něco. Tak to zaúkolujete někoho jiného. Prostě řeknete, hele, já teď to potřebuji přežít, protože tak zaúkolujete někoho jiného, nebo si vezmete home office, nebo prostě budete mít nějaký zkrácený režim, jiný režim. Takže to všechno je spojený s prací. Můžete i něco nového vymyslet, nějaký způsob, nějaký akce a provozu a nevím co všechno. Takže pohřběte, co nefunguje, najděte nějaké jiné řešení, vemte si volno, změňte kancelář, cokoliv jiného. Můžete i něco vdovat, tím, že vlastně na ty finance a práci se ukázalo to, že máte něco pohřbít, tak máte i šanci třeba něco doplatit. Můžete něco prodat, něčeho se zbavit, co nefunguje, něco přenechat a ty investice nebo ty finance můžete věnovat na něco, co vám tam visí třeba poslední jedna, dva, tři, čtyři splátky a můžete něco doplatit. A to vám taktéž ulehčí tu cestu tím červencem, tu svobodu, protože ta pětka je svoboda, dává vám možnost něco uzavřít a otevřít se něčemu novému. Tak to je jenom ještě takový nápad, který teď proletl, že máte možnost nějakého klumpu se zbavit, někomu udělá radost, vy získáte obnos, kterým něco dořešíte a zaplatíte, tím pádem pohřbíte. Takže proto na ty finance je tam teď tato karta, že máte možnost něco dořešit, pohřbít, poděkovat s vděčností, není tam nic vážného na ukončení, ale že přichází prostě něco nového nebo jinak se uvolnit a odlehčit si. Ve vztazích nápady, přijmout to, co vám způsobuje ty problémy, no a jinak červenec bude naprosto úžasný. Takže užívejte života, beránci, a dolce vita. Pa, pa.